Dobrý den, dámy a pánové, a především pak mi vážení sedmáci, dovolte mi, abych vám poděkoval za čas, který teď věnujete mému povídání o biologii. Dnes se společně podíváme na čeleť rostlin, která nese název hvězdnicovité. A bude se jednat o rostliny, které se 100% jistotou znáte. Protože sem patří zástupci jak volně rostoucí, tak samozřejmě zástupci, které pěstujeme pro užitek. Pojďme tedy na to. Hvězdnicovité rostliny jsou nejpočetnější čeledí dvouděložných rostlin vůbec. Stačí se podívat na tuto fotografii, kde vidíte tu úžasnou variabilitu květů. Můžeme zde pozorovat odstíny přes bílou, oranžovou, červenou, žlutou a tak dále a tak dále. Je to opravdu skupina s velmi nádhernými rostlinami a tak není divu, že se tito zástupci používají i pro estetické účely. Ať už například na zahrádce, na balkónech, ale i pokud někoho obdarováváte kyticí třeba při narozeninách. Takovým tím hlavním poznávacím znakem skupiny hvězdnicovité je květenství, které se nazývá úbor. Zkuste si vzpomenout na tento obrázek, my jsme si ho kreslili do sešitu a já jsem onehdá říkal, že úbor vypadá zdánlivě jako jeden květ, ale on to jeden květ není, pouze to tak vypadá. Zde vidíme zjednodušený nákres, ale pojďme se podívat na reálné květenství. Na první pohled většina lidí řekne, že se jedná o jeden jediný květ, ale nejedná. Protože kdybychom si vzali lupu a podívali se do té centrální žluté části, uviděli bychom spoustu maličkatých kvítků. A tady bych po vás prosím chtěl, abyste si do sešitu nakreslili zjednodušené schéma úboru. Kdybychom byli ve škole, tak bych teď pověděl, otevřete si sešity, nadpis hvězdnicovité a název obrázku stavba květenství úboru. Celkové poznámky z dnešní kapitoly budou shrnuté až na závěr. Až budete venku nebo budete vkládat hvězdnicovitou rostlinku do herbáře, všimněte si, že ve spodní části máme takzvaný zákrov. To jsou takové zvláštní, většinou zelenavé lístky. Dále potom zde rozlišujeme takzvané jazykovité květy. Tyto květy prošly během evoluce přeměnou a opravdu vytvářejí takový zdobný okraj, jehož hlavním účelem bude pravděpodobně lákat hmyz. Je to taková signalizace pro opylovače. No a uvnitř toho květenství nacházíme velikou spoustu takzvaných trubkovitých květů. To jsou opravdu takové drobné trubkovité kvítky. A ty obsahují pohlavní orgány, ať už tyčinky, potažmo pestíky. Plody, které vznikají po odkvetení jednotlivých kvítků, se nazývají nažky a my nažky některých hvězdnicovitých rostlin moc dobře známe, protože je konzumujeme. Poznali byste rostlinu, které patří naška na obrázku? Je to samozřejmě slunečnice a někteří z vás možná milují slunečnicová semínka. A nebo doma chováte nějakého hlodavce, který se může po těchto plodech úplně utlouct. Nažky některých hvězdnicovitých rostlin nemusí být úplně holé, ale mohou být opatřené chmírem, díky kterému se semínka krásně roznášejí po okolí. Kdo by neznal chmír pampelišky lékařské? No a zde přichází optimální čas na Easter egg, nebo raději řekněme úkol pro moje žáky. Vážení sedmáci, pokud budete chtít jedničku za aktivitu, napište mi alespoň 4 způsoby, kterými se mohou semínka roznášet po okolí. Toto je velmi jednoduché, dnes to bude jednička naprosto zadarmo. Budu se těšit na vaše odpovědi. A my si teď povíme o posledním znaku hvězdnicovitých rostlin. Řada zástupců této čeledi má ve svém těle takzvané mléčnice. Když danou rostlinku nějakým způsobem poškodíme, můžeme vidět takové vytékající mléko. Možná jste ochutnávali třeba šťávy pampelišky, které podle mého názoru nepatří zrovna k těm nejlahodnějším. Ve druhém bloku mého povídání se podíváme na zástupce. Já jsem se to opět snažil rozdělit do nějakých logických skupin. Začneme zástupci pěstovanými. Kdo si pamatuje ještě úvodní fotografii mého povídání, měl jsem tam použitou slunečnici, konkrétně slunečnici roční. Poměrně velká rostlina, která se pěstuje zejména pro svá semínka. Ta se pak mohou využít do různých krmných směsí, ale obvykle se z nich vyrábí slunečnicový olej, který je poměrně kvalitní. Na slunečnicích se dá velmi krásně pozorovat pohyb rostlin, které se opravdu natáčejí za sluncem. O tomto rozhodují, řekněme, rostlinné hormony. Možná se někdy během svého života setkáte s pojmem auxin. Dále potom tady mám fotografii jiřin. Od několika známých mám takové indicie, že se jedná o poměrně oblíbené rostliny mezi ženami.
Takže chlapi, až si budete nechávat sestavovat kytici, nezapomeňte na jiřiny. Velmi běžně se na zahrádkách v České republice pěstují takzvané astry. Myslím si, že řada z vás teď poznává zástupce, kterého máte 100% na zahrádce. A na závěr těch pěstovaných hlavně pro okrasu tady mám takzvané afrikány. To jsou poměrně hezké a celkem nenáročné rostlinky, které se obvykle používají na ozdobení městských záhonků. Možná také pěstujete na svých zahrádkách. Vyjmenujeme si také pár druhů, které jsou léčivé a mám tady určitě poznáváte sedmikrásku chudobku. Velice běžná, celkem nenápadná léčivá rostlinka, která má široké využití. V lidovém léčitelství se také poměrně běžně používá řebříček obecný, tady doporučuji se podívat, jak se píše jeho název. Jinak taková zajímavost, latinské jméno této rostliny je Achillea a určitě vám je jasné, se kterou osobností toto jméno souvisí. Doufám, že dějepis nebo literatura nejsou vašimi achillovými patami. Co by to bylo za prezentaci, kdyby mezi hvězdnicovitými nezazněl Heřmánek pravý? Heřmánkové čaje už se používaly například ve starověkém Egyptě nebo v antickém Řecku a Římě. Jeho léčivé účinky jsou opravdu rozmanité, převažuje hlavně působení protizánětlivé. No a na závěr léčivých zástupců to bude pampeliška lékařská. Na jedné straně oblíbená léčivka, na straně druhé nenáviděný plevel s hlubokými kořeny. Pampelišky jsou u nás velice běžné a někteří lidé si z nich připravují například pampeliškový med. A dovolím si ještě letmý pohled na chrpu, konkrétně chrpa luční, velmi nádherná květenství a jako poslední tady bude lopuch plstnatý. Rostlinka oblíbená zejména na třídních výletech a vy moc dobře víte proč. Více se k tomu jako učitel nehodlám vyjadřovat. A my jsme krásně došli na konec. O čeledi hvězdnicovitých by se dalo povídat opravdu téměř až do nekonečna, já jsem se snažil držet při zemi, abych vás zbytečně nezahlcoval informacemi. Přeci jen ono to online vzdělávání v této podobě má nějaká specifika. Já vás poprosím, abyste si zde video zastavili, poznámky pročetli a zapsali si je do sešitu. No a až budete mít splněno, tak můžete jít třeba za maminkou a říct jí, jací jste šikulové. Protože kdo se mnou došel až na závěr, určitě šikovný je. Já vám pro dnešek děkuji za pozornost, děkuji hlavně za váš čas a budu se těšit u některého z dalších videí naslyšenou. Od příště nás čekají jednoděložné rostliny. A pro nás to budou pouze tři čeledi. Blížíme se totiž k úplnému závěru přírodopisu 7. třídy. Mějte se krásně.